aha, to je prdel, jako zdalší se nám třeba za měsíc nebo takhle, tak vyzkoušet se má všechno, ne, a to, no, tak prostě už další den, jako prostě v tom dojezdu jsem přemýšlela o tom, jako že bych si já i dala další pecku. Tak teď je to úplně o něčem jiným, jo, ale jako prostě úplně mě to jak kdyby teďka dotáhlo zpátky, ne, že vlastně. Táta se občas rád napil taky. Byl takovej, že dokázal lidi hodně schazovat, hodně strapňovat, a takže jsem si odnášela spíš z domu takový to, že jsem obyčejnej blbec, jo, Pablo, papa, kůň. Já doufám, že on to moc neuvidí, teda tohle, jo, popravdě, ale je to tak, no, a takže jsem si jako moc toho sebevědomí jsem neměla, takže spíš se ve mně vytvářelo takový prázdný místo, který jsem potřebovala prostě jakoby něčím vyplnit, takže jsem hledala prostě něco, čím bych tady tohle vyplnila. A právě ze začátku to byl sport, atletika a tak, a právě potom jsem si zlomila nohu, takže jsem najela na ty drogy. Já sám jsem drogy užíval v době mýho dospívání a v podstatě já jsem se z toho dostal v době, kdy teprve vlastně přicházel ten pervitin a moje partie vlastně celá padla do pervitinu 2 měsíce na to, co já jsem vlastně se rozhodl pro abstinenci. Třeba jsem už neuměla ani mluvit, jo. Já jsem chodila po ulici a jenom jsem huhlala, jo. Prostě Pavel, manžel můj, tak v té době ještě, když jsme spolu chodili, tak prostě on říká, Aťko, co ti je, prosím tě, tak už se zpamatuje. A fakt jsem nemohla nic, jo. Já jsem nemohla ze sebe vydat prostě slovo. A fakt, jak kdybych byla zavřená v nějakým pytli, kde prostě nebyla prostě z toho cesta ven. V celku i to období toho užívání drog bylo jakéhosi hledání nějakého smyslu života, nějakého něčeho prostě, že jo. Třeba jako při LSD tam máte prostě takový halucinace a takový stavy, že prostě spousta lidí má pocit, že jakože prostě tohle je Bůh, jo, že nic nemůže být tady nad to. Protože opravdu ten zážitek a to všechno je tak strašně silný, že prostě jako člověk by nic jako jiného už snad ani nevydržel, jo. Na těch analeptikách v podstatě. My vidíme daleko víc věcí, než který vidí normální smrtelník. Ale o tom je to právě. O ničem jiným to není. Když mi to píchli, tak jsem prostě absolutně euforie, ale vzdáli takový jako hlas, tak a teď si mrtvá, jo, nebo něco takového prostě. No ale prostě potom Bylo to prostě fakt absolutně euforie, prostě něco, jestliže prostě se v náboženských knihách a tohle píše o nedváně a podobně, tak prostě si myslím, že něco takového. Já si myslím, že droga je vstup do nějakého duchovního světa, že prostě se otvírají nějaké věci. A teď jde o to, co si z toho člověk jako vezme. Buď to se dostanu do úplně prostě do nějakého omylu a do nějaký lži. Anebo se přiblížím k Bohu. No, ona droga obyčejně toho člověka nějak uvolní. Že jo? Takže to je něco, co samozřejmě může vést k něčemu negativnímu, ale taky k pozitivnímu. A tak pokud ten člověk nestratí vyloženě v tom drogovém zážitku kontakt se sebou samým, tak to jakési uvolnění může být pozitivní, může pomoct k tomu, že se bude konfrontovat, jo, s těmi nějakými podstatnými obsahy svého bytí a nakonec i s tím, co přesahuje. Já věřím tomu, že prostě mě Bůh ved až k tomu, že teďko jsem tady. A že po nějakých prostě 16-17 letech svého braní drog jsem se dostal až k tomu, že jsem fakt jako uvěřil Boha a že mu důvěřuju, že mi pomůže. Ty drogy a tohle všechno vás táhne jako k tomu prostě, spíš k tomu satanismu a k tomuhle, jo. Ale já jsem z toho vždycky měla spíš strach z těchhle těch věcí, jo. Jako já bych spíš řekla, že si mě to vyhledávalo samo. Já jsem to do sebe cpal horem dolem. A prohnul jsem prostě do tohohle toho stavu, kdy už se nejedná o žádnou euforii, kdy už vlastně člověk si vůbec neužívá, ale naopak stává se otrokem. A to bylo takový ne, že moc pozvolný, ale bylo to rovnou, že opravdu jsem si dal už tak silnou dávku, že jsem vnímal kolem sebe věci, které normálně vidět nejsou, které normálně vnímat nejdou. V té době jsem jenom viděla prostě dveře
a ty dveře se otevřely a tam se objevila hlava, jak máte takový ty bušky vyřezávaný ze dřeva. Jako takový ty africký, anebo z těch totemů, jo, různý takový ty ksichtíky, tak se tam fakt objevil takový ksicht a prostě byl to ďábel, jo. A jako prostě díval se na mě, bylo to živý, jo, jako normálně to jako pohybovalo pusou, dívalo se to na mě a prostě na mě ukazoval a prostě jako ať jdu za ním. Mně přišlo, že mě chtějí totálně zlikvidovat. A jako by to měli přikázaný. A potom každý večer vlastně, co ta psychóza trvala, a trvala dlouho, trvalo to několik týdnů, bez toho, že bych si cokoliv dal, prostě se to rozjelo. Slítávali se tam démoni. A opravdu jsem to viděl a v různých rozměrech a v různých velikostech. Oni to dokážou člověku hodit na stěnu jako film. Prostě to není problém, puští se to z vlastních očí a pak zpátky se to vnímá. Náš problém lidský je to, že my tak jako nevíme, co chceme. Jako, jestli chceme Boha nebo ďábla. Jestli chceme jenom nějaký požitek nebo skutečný jako naplnění života. A vlastně jestliže jsme takhle váhaví na té cestě a vlastně máme čas se rozhodnout až do konce našeho života, tak ten ďábel je takový urychlovač, takový katalyzátor někdy, že člověk je postaven jako před to rozhodnutí takým radikálnějším způsobem. Tak co, tak peklo nebo nebe? Tak já jsem se modlil k satanovi. Já jsem měl dokonce i speciální modlitby pro něj. Jaký? Já to teď nebudu opakovat, ani už si to nepamatuju, díky bohu. Já jsem si uvědomoval, to, co on chtěl, abych si uvědomil, já jsem byl v tom, že je jenom satan. Naprosto jenom on. A on je právě ten stvořitel a on je ten Bůh. A prostě tam bylo takový jako aha, kamaráde, já jsem ten Bůh. Člověk se nestrácí tím, že třeba má intenzivní zkušenost se zlem. Někdy právě i skrze intenzivní zkušenost se zlem se člověk jakoby probudí jako k nějaké touze, jako k nějakému vystoupení třeba ze stínu. Takže já nevidím to prostě jednoznačně. Měl jsem jakousi vizi. Těžký to popsat, jo? Jakousi vizi. Ale o tu vizi nešlo. A v té době jsem drogy nebral. 14 dní. A jako kdyby v jedné vteřině se mě objevil celý můj život. A najednou jsem viděl, že bych měl přestat utíkat od problému. Že bych měl čelit tomu, co je přede mnou. A stát se jakoby sám sebou, přestat třeba lhát. Nevěděl jsem moc jak na to. Potkal jsem tehdy právě otce Jarka, který teda tehdy ještě nebyl knězem. A to byl můj kamarád, že? Který jsem potkal právě na nějakém tom setkání těch artistů. A on říkal, jo, já jsem zažil něco podobného. To bylo hodně zásadní, to setkání s ním. A vlastně v té době, kdy já jsem se pohyboval v takový ty drogový partě a pak když jsem potkal jeho a další lidi, nakonec už přes něho, tak jsem se vlastně rozhodoval pro kněžství. Takže to bylo velmi, velmi spjatý rozhodnutí pro kněžství s tím, jako nějak se zabývat lidma, kteří mají zkušenost s drogou a vlastně toužil jsem jim pomoct. Vítám. Poprvé, když jsem ho viděla, tak to bylo těsně po tom, co ho pustili jako z vězení. A on ležel prostě na jednom kvartíru, celý pokérovaný a prostě jenom se tam kroutil. A já jsem si říkala v duchu, jo holka, tak tady s tímhle chlapem, kdyby spařila, tak to už dopadla hodně špatně. Jako. Asi týden na to jsme uvařili nějaký humus šílený a Pavel si to dal jako první. Potom fakt prostě jsem měla strach celou noc, že mi tam skolabuje, jo. A to si pamatuju, že jsem seděla u něho celou noc, držela jsem ho za ruku a prostě jediné, co mě napadlo, co jsem mu říkala, jako neboj, to bude dobrý, jako já s tebou budu a budeme spolu celý život, jako neboj, my to vydržíme, jo. Vlastně to nedá říct ani chození takový nějaký, no, protože jsme trávili většinu času spolu a... To ani nebyl vztah, jo. To bylo prostě nějaký, jenom že jsme pořád byli spolu. Chodili jsme spolu, spolu jsme vybírali kontiky, spolu jsme scháněli pecku, jako strašně málo kdy si pamatuju, že bychom si vůbec dali ruku, jako třeba, jo, nebo něco, jako o nějakým
dalších věcech není ani řeč třeba. To se nedá ani říct, že to je sex, no. Jako nějaký pokus, no. O sex asi. Já normálně nechodím na house party, což na to jsem starý. Ale jednou jsem se šel na něco takového podívat. A tam jako byla, že jo, laser a teď to všechno. A teď jsem si říkal, jako to je prostě maso, že jo, to je jako na ty city, jako udělaný dobře. To jsou chrámy prostě v těch, na těch house party, to jsou chrámy dneska. Lidi tam prožívají prostě naplno, že jo. Ve spojení s tou extazí třeba, že jo. Zážitek pospolitosti. Všechny mám rád a všichni mají rádi mě prostě. Jsme tady spolu, že jo. No, to jsem si vždycky říkal, tak ve 20 přestanu. A pak jsem si říkal, a už jsi ještě na to, tak do 25 a pak přestanu. Když jsem se díval na ty ostatní, jsem si říkal, ty vypadáš líp, ještě jak to ještě nemusíš. A když bylo 33, no 34 jsem končil. 34. No. První nějaký takový, kdy jsem se kdyby setkala s Bohem, tak to bylo právě, když jsme jeli do Medjugorje, kde je to poutní místo, kde se údajně zjevuje Panna Marie. A my jsme tam byli právě ještě v době, kdy jsme brali. A tam jsme prožili úplně nejhorší týden v životě, popravdě, jo. Protože jsme celý týden prostě jsme byli bez drog. Ostatní se tam rozplývali nad krásama a všude sami jako kříže a haleluja, jo. A já jsem tam spíš padala, teda, no. Zvláštní bylo, že vlastně já jsem se snažila chodit do toho kostela. Moc se mi líbilo prostě už jenom ta jednota těch lidí tam, jo. Jak oni prostě dokázali všichni společně zpívat a jako, jak to prožívali, jo. Prostě jsem cítila, že ti lidi mě mají rádi. Mě říkali jako, ačko, doufám, že opravdu znova nezačneš, jo. Protože my jsme odjížděli a byli jsme skálopevně přesvědčení, že už si nikdy nedáme. A zvláštní fakt bylo, že já prostě po tom, co jsem si hnedka dala, co jsme přijeli, tak první, co byla, jsem začala strašně brečet. A fakt celou tu dobu toho tripu, toho prostě fetu jsem brečela, jo. A každý, kdo mě potkal, tak prostě, když se mě ptali, Aťko, co ti je, jako jo, že mě neznali, že bych nějak moc brečela, jako. Tak já říkám, že nevím, ale že mám pocit, že jak kdybych někoho zradila, jo. A že fakt nevím, kdo to je, co to je, ale opravdu, že to je tak strašně silný, velký pocit, že prostě, že mě to takhle dostalo, jako. Tak to si myslím bylo takový první setkání s Bohem, protože asi 3 týdny na to jsme se tam dostali znova do té Medjugorje a tam už jsem fakt poznala, že to byl Bůh, jako kdo mě takhle oslovil, jako hodně. Jako každý asi jsem toužil potom po nějakém tom vysvobození a vždycky jsem měl jakoby prostě chuť a prostě takovou sílu jako s tím přestat, jako opravdu toho nechat. Ale v těch psychiatrických léčebnách a takhle to bylo jenom o té abstinenci, nebylo to o té změně. Jsem potom přišla jednou za Pavlem a říkala jsem mu, že už nemůžu, že už jsem vyřízená a že buď přestane se mnou, nebo že už jsem se rozhodla, že přestanu i bez něho. No, tak já jsem myslel, že to nevyslíte asi tak vážně, že už jsme si to říkali kolikrát a vždycky večer jsme si šli něco dát nebo to. Je to o tom, že prostě já chci začít žít jiný život. Prostě mít jiné hodnoty, mít kolem sebe lidi, který mám rád a který mají rádi mě, nebát se lidí. Prostě já jsem se od lidí stranil, tak to mi umožnil Bůh. Když jsem pochopila, že věřím, to bylo vlastně až potom, když jsem byla v tom středisku, v Teen Challenge, kde opravdu tam je to hodně, tam je to hlavně založený na Bohu, celý to léčení. Já jsem prostě v programu Teen Challenge uvěřil prostě v Boha a uvěřil jsem tomu, že když Bohu něco řeknu, takže mě slyší a že má tu moc mi pomoct, protože on je veliký. A jako pro něj není nemožný jako mi pomoct, protože mě má rád. Když se za mě modlili tenkrát terapeuti, abych dostala Ducha svatýho jakoby do sebe, nebo nějak prostě dostala dar Ducha svatýho, nebo já nevím, jak se to pořádně říká, tak nějak. A to bylo fakt hodně zvláštní a v té době, nebo v té chvíli
jsem cítila a opravdu fakt jako velký horko, velký teplo a prostě opravdu Bůh tam byl. Vidím tady úžasnou cestu k tomu, aby člověk našel osvobození ze své drogové závislosti, protože vymění závislost nedobrou, zotročující, poškozující za závislost, která vede k rozvinutí naplnění života člověka. To je dobrý, že? My tady tyjo, mluvíme o tom, jak už nebereme a podobně. Takovýhle trička k tomu. No? They are using in America. They are using in Africa. They are using them in Asia and India. V Etiopii je etiopská ortodoxní církev a ty používají konopí zcela oficiálně při svých rituálech, při svých ceremoniích. Považují konopí za svatou. Píšou to ve všech její literatuře, je tam uvedené, že je od Boha. Když můžu to popsat, je to něco jako mikroskop. Díváte se na něco, umíte zaotřit tak, že aby se to viděli. Takže ty rastafariány to použijou ve všech obřadech. Ale tím smysl není v tom, že chtějí ublížit někoho, ale je tam určitý respekt, aby se zneužívalo. Je to bylina, která nám dává možnost se zahledět do sebe a otevřít se nějakému univerzálnímu duchu. Pro Rasty a nejenom pro ně je to svátost. Je to pro ně způsob, jak mluvit s Bohem, nebo jak s ním rozmlouvat a být s ním v kontaktu. Nevěří jim, každý máme moc opravit a svoje chyby, jojojo. Každý může mi a pomoct. Konopí zjemňuje naše vnímání. A zrovna tak je to i třeba s hudbou, která vlastně tím hodně zintenzivní a stane se velmi živou. A potom najednou moje tělo začne velmi intuitivně tu muziku mixovat a pracovat s ní. Nevidím už žádný důvod omezovat se ztráty. Raději bych všechno dělal z čistý lásky. Každý náboženství, aby mohlo být nosný, tak je postavené na nějakých prožitcích, na nějakých zážitcích. Když si člověk představí meditaci, tak si představí sklidnění se, prožitek sklidnění se, ticha někde, odhmotnění se, to s sebou nese, že? A ty drogy jakoby, řekněme, hodně někdy falešně, někdy možná i skutečně to můžou přinášet, že? Jakoby jinou cestou. Člověk ve svém vývoji vlastně od nepaměti zná účinky psychoaktivních látek a z těch studií, které antropologové dokládají, se ukazuje, že jsou to především látky, které nacházel v přírodě, patřící do té skupiny psychedelických látek, nebo taky se říká někdy halucinogenů. Tradičně tyto látky, nebo některé z těchto látek, byly užívány právě jako možnost nalezení Boha nebo setkání s něčím vyšším. A zatím se zdá, svědčí proto celá řada studií a výzkumů, které probíhají, že prožitek, který navodí některé z těchto látek, je velmi podobný, možná identický mystickému vytržení nebo zážitkům, ke kterým se člověk dostane jinou cestou. Prostě zážitek kontaktu s Bohem, kontaktu s přesahem někde v nás je. Vedou tam různé cesty. Některé jsou kratší, některé jsou delší. Ty kratší cesty jsou většinou víc nebezpečné, ty delší cesty jsou nebezpečné méně. A ten prožitek vlastně je stejný. For us, it is our religion, and we are also practicing it in a very strict way, strictly according to the rules which are coming from the headquarters from Brazil. And under these circumstances, it was allowed by the judge. They couldn't stop it.
because of the freedom of her religion. Santodyne contains a little bit DMT, which is a substance which is forbidden in all the countries of the world. It is legal by law, just in Holland and Brazil. There's a strong relation between Santo Daime and Christianity, but the drink originally, the ayahuasca, it has no connection with Christianity. It was used already for, I don't know how many thousands of years already by the, yeah, how you say, the shamans from South America. Yeah, for me, it was this experience in the beginning was so strong, pure mother love and the pure mother energy. And whenever you feel tears in your heart, and whenever you feel like life is too much for me or I'm having pain, you can always go with your pain and with your sorrow to the Virgin Mary, and she will kind of embrace you like a true mother. It's not a drug. This is sacrament. The Santo Daime doesn't work as an addiction, I believe. Because it is not always easy to take Santo Daime. And so the people are not going to take Santo Daime for fun or to have a good time. And because it is a confrontation with yourself. It works like a mirror. Chápu takový ty přírodní náboženství, kde je to století předávaný generacema a je to ještě takový ryzí, protože ty lidi zatím nemají žádnou, ty skupiny nebo ty kmeny třeba zatím nemají žádnou složitou racionální úvahu. No, filozoficky racionální úvahu. A tak tam bych tomu věřil, že to může fungovat terapeuticky třeba, nebo něco takového. Nebo třeba i duchovně, ale jinak by byl na to velmi opatrný. Já jsem spíš jako nastavený pro abstinenčně a spíš věřím takovým těm cestám, kde se to člověk musí vybojovat. Návykové látky, které přinášejí největší problém z hlediska té drogové politiky, jako jsou stimulačně působící látky, pervitin, kokain, nebo naopak tlumivé látky, opiáty, heroin, tak mají vliv na psychiku víceméně kvantitativní, ale nepřinášejí pravděpodobně nic podstatného o náhledu na podstatu bytí nebo na podstatu světa. Halucinogenní nebo psychedelické látky nemají potenciál pro návyk, nemají tenhle ten přímočarý efekt na tu psychiku v tom kvantitativním slova smyslu, ale daleko víc přinášejí kvalitativní náhledy a vyplavují hlubší informace z hlubší úrovně psychiky, navozují nové kontexty pro chápání sebe sama v tom světě. Pozor. Ještě další. Už to hapalo. Tak tam jde jenom. Mně to ještě někdy teďka nedochází. Jo. Jako nedochází mi to, že opravdu je tohle to vůbec možný, že tohle to je skutečnost. Jo. Nedochází mi to, že prostě jsem teďka tady, kde jsem a prostě žiju tak, jak žiju a mám dvě tak skvělé děti, skvělého manžela a že vím, že je to díky Bohu. Tára, takovýho kohouta. Trvnu na pankáče, že? Mě bylo odpuštěný tolik věcí a všeho a byla jsem vytáhla z takových srabů, že prostě opravdu já musím vděčit Bohu za všechno, jo, prostě, takže, no. O sobě si myslím, že
že jsem se měl s Bohem potkat právě takhle. Já jsem ochoten přijmout tu možnost, že tam právě měly být ty drogy a že tam mělo být všechno, co jsem se musel odžít. A že tam je i to C-čko, který mám a na který můžu umřít a nevím co všechno. Ale já věřím tomu, že Bůh je opravdu naprostá svoboda a naprostá láska, tudíž on je tak obrovský, že právě ty lidi nenutí do něčeho, on nenechává být prostě. Tak nějak prostě si říká, nebo mám nad tím takový závěr, že nakonec snad i lépe, že člověk někdy přes drogu najde, než kdyby bez drogy nenašel nic, jo? Nebo by úplně se jenom prostě stal takovou tou součástkou v nějakým neosobním stroji té konzumní společnosti a v tomto já jsem v jakémsi vzdoru vůči současné společnosti, že si myslím, že má-li se řešit drogový problém, takže je to prostě výzva pro společnost, nejenom pro ty lidi, kteří mají problém s nějakou konkrétní drogou, výzva pro společnost, aby hledala nové cesty, aby se změnila, aby akceptovala nějakou část lidství, protože dokud ji nebude akceptovat, tak bude furt mnoho lidí, kteří rádi sáhnou po droze, aby aspoň něco našli. A mně se velmi v této souvislosti líbí slovo, který řekl, nebo formulace, kterou vyslovil kardinál Ratzinger, když říká, že droga, že to užívání drog, tak jak ho známe v této době, že to je vyjádření touhy po ztraceném ráji.